Já hraju za domácí, jakože ve Valchově, ale už jsme hráli proti Jablonianách, ale chtěl bych sem chodit tady do Boskovic a chtěl bych sem být v útoku. V úterý 24. května od 9 hodin proběhlo v areálu v Červené zahradě nábor fotbalistů. Je to akce, kterou pořádá Fotbalová asociace České republiky ve spolupráci s FC Boskovice. Akce se zúčastnilo kolem 240 dětí z mateřské školy v Boskovicích a ze základní školy v Boskovicích. Jedná se celkem o 12 tříd. Během dopoledne absolvovali 12 stanovišť s různými nejen fotbalovými dovednostmi, byl zde i skákací hrad, byly zde různé nemíčové sporty, prolízačky, házená, snad se děti dobře pobavili. Jak... Já hraju fotbal a hraju ve Svitavce, jsem kapitán z mladších a jsem v obraně. A kolik jsi vzal gólů? 57. No a já jsem někdy hrála jako u nás ve Lhotě na fotbalovém hřišti a vyhráli jsme proti klukům 10-0. A taky faním v Barceloně. A šla bys taky hrát fotbal? No, já možná teďka půjdu ve středu. Pane Stříže, jak to vypadá v Boskovicích s talenty fotbalovými? Tak já si myslím, že teďka dobře, protože sám osobně trénuju před přípravku, kde máme teďka někde kolem 37 dětí. Museli jsme přibrat i trenéry, aby jsme to samozřejmě byli schopni nějakým způsobem zvládnout, protože už je to větší množství dětí a potřebujeme samozřejmě ty tréninkové jednotky dělat tak, aby byly kvalitní a děti to bavilo. Ale myslím si, že dobré, proto pořádám i tady ty akce. I přesto, kdyby chtěl ještě přijít někdo nový, kdy může? Co se týká předpřípravky, tak může v podstatě každý týden v úterý a ve čtvrtek od 17 hodin a budou mezi náma vítání, že jsme rádi za každé dítě, které přijde. Já hraju fotbal, ale není, je to zábava, ale hodně hraju fotbal doma s mojí sestrou a je to hodně zábava. A vyhráváš? Vyhrávám, protože moje sestra nedává góly a vyhrál jsem už 10-0. To je FC Boskovice. A co hraješ, útočníka? Útočníka, ano. A které fotbalista se ti líbí? Ronaldo. Jo, hraju. Za co? Za Svitavku. Za Svitavku? A za co bych hrál, až budeš velký? Za Brno. Je to tady dobrý a nejlepší asi bylo, jak jsme hráli ten fotbal. A útočník nebo obránce jsi? Útočník. Talentu je tady spousta a uvidíme, no. Říkám, baví je to a to je hlavně. A jsou zde i hráči FC? Ano, určitě, je jich tady spoustu, a i tady v té kategorii, spoustu kluků šikovných. A berete i dívky? Bereme všechno, kdo chce, ať přijde. A kdy může přijít? Mladší přípravky trénují pondělí, středa od 4 hodin. Já jsem útočník a záloha. A za jaké kluby jde rád, až budete velcí? Za FC Boskovice. Praha, Sparta Praha. Komu fandíte teďka? Plzni. Plzni a Mladý Boleslav. Já FC Barcelona. Tak dneska ty lákadla pro ty děti jsou samozřejmě větší, máme počítače, další věci, ale podle mě je to o kvalitě toho, jak se tomu budeme věnovat a co tomu všechno dáme. Podle mě, pokud se tomu budeme věnovat a budou kvalitní trenéři a do té mládeže budeme investovat čas a finance, tak podle mě se nám to všechno časem vrátí. A hrajete fotbal? Jo, já budu hrát. A co budeš, útočník nebo obránce? Obránce. A co budeš ty? Útočník. Já jsem útočník. Ty jsi už útočník. Já chodím s teďkem na hřiště. No a buď je to 2, 3, 3, 2. Spolu jako fotbal. Do klubu nechceš chodit do nějakého? No já chodím, ale... Chodíš? No ale mám i tenis. Já hraju holčičí fotbal. Fakt? A kde ti jde líp, s rukama nebo s rukama? S holkama. S holkama? Tam děláme jiné věci než to. Tato akce proběhla v Boskovicích minulosti již jednou a je asi nutné říct, že Fotbalová asociace České republiky podporuje mladé fotbalisty, kteří začínají náborovým balíčkem. Vše potřebné lze najít na stránkách Můj první gól. Tato akce se letos týká ročníku 2008. Takže každý fotbalista, který začne kdekoliv v jakémkoliv fotbalovém oddílu a zaregistruje se pod Fotbalovou asociaci České republiky a rodiče ho přihlásí do programu Můj první gól, tak obdrží balíček, který mimo jiné obnáší balón, sportovní tašku, dres, láhev na pití. Určitě zajímavá motivační akce od Fotbalové asociace a od 1. září se to bude týkat všech fotbalistů s ročníkem narození 2009.